Čau. Takže jo, hola, já jsem Dák a dneska zdravím další videjka. Dneska tu konečně nejsem sám po dlouhý době. Tady mám někoho při sobě a dneska konečně natočíme videjko ve dvou, takže to je u mě takový velký speciál. Dneska je tu se mnou můj editor, takže čus. Čau. Dneska si tady zkusíme zahrát Higher and Lower. Co to je za hru? Zkusím to trošku vysvětlit, co to je sakra za hru. Takže jde vlastně o to, že... Takže to bylo docela dlouhý, ale snad se to pochopili, když tak to pochopíte prostě v průběhu videa. A prostě já si myslím, že se můžeme pustit na to, protože jo, a jinak máte ho dole v popisku, když tak klikněte, tam jeho Instagram a jeho Instagram. Pokud byste chtěli teda více vidět s editorem, tak určitě klikněte tady do karát, myslím, že to je tady na téhle straně, doufám. A hlasujte, jestli byste chtěli více videí, protože konečně tady bude aspoň někdo. Takže jo, ale ještě předtím nezačneme, budu moc rád, když dáte like, určitě tam namačkejte pořádný počet lajků a dolů komentářů napište tyhle dva jména a já vám dám srdíčka, takže jo, a kupujte mu merch. Kde to najdou? Kde to najdou? Mi pomoct. Popisku. Jo, přesně tak, takže jo, jdeme na tu hru. Tak jo, smačkni to, musíš to smačnout, ty je tam klasik. Jdeme na to. Klasik, jo. Angry Birds zrovna, jo. Co je NHS? NHS? Norwich University Hospital. Mně, že bychom to jo, univerzity. Jo, my tomu rozumíme, my tomu rozumíme, ok? Víte, co budeme hrát v tomhle díle na body a potom třeba vymyslíte po videu, nebo prostě budeme hrát na body a kdo vyhraje, tak prostě vyhraje největší frér na tomhle videu, ok? Kdo si myslíte, že vyhraje, tak určitě napište do komentářů, protože prostě tam pište, kdo si myslíte, že vyhraje, ok? Takže jo. Myslíš, že NHS bude menší nebo větší než Angry Birds? Já si myslím, menší. Jisto menší, nebo Angry Birds je světoznámé a to je nějaký iba Norwich. Co je Norwich vůbec? No ale má to tež dost, jako půl miliona docela dost. Ok, to znáš ho? Já chci vyhrát, ok, já chci vyhrát, takže ti neřeknu, kdo to je. Nebudu tak zlej, ne? Co? Dávám high. No ok, já dávám taky, protože to je YouTuber, že jo? YouTuber? Co? Já si myslím, že víc vole dáme, jako má 10 milionů třeba. on má třeba 10 milionů na videu. Co on točí vůbec? Všechno. Tak jdeme znova. Nemáme teda nikdo ani bod, protože jsme prostě sráči, jo? Ale tohle třeba neznám. Airbox. Co? Víš co, myslím si, že menej. Jako... Myslím, že menej, lebo to je iba nějaká lokalita, hej, to je nějaké město, které má... Jako neznám ani jedno a myslím si, že tam to je nějaké jako že něco jak Grand Canyon nebo něco, ne? Já nevím, možná, já dám taky low. Ty dáváš low? Ano, ano. Ty vole, dobrý. Dobrý. Texas Rangers, já si myslím, že nejvíc, protože to je ten jistou, baseball, úplně totálka, že jo. Ale ten úplně nejvíc. Jo. Oh, nice. Ale nemá moc úplně, jako skoro milion, to je tež dobrý. Skoro milion, dosti. Tak kdo? To je Dona. Já vím, jak se jmenuje a to je dobrý, ne? Já vím, jak vyzerá. Jo. Já dám higher. Já dám lower. Tak možná, teď se neschodnem. Ty si dá higher. Hej, takže... Takže já mám bod, jakoby ty máš minus bod. Budem to počítat spíš takhle, protože víš co. No však, keď máme nulu obaja, tak vlastně ty máš bod a já nemám nič. Jo, takhle. Vlastně tuto můžeš dát někde, že tuto bude mať oni. Jo, tady budu mít já a tady budu mít... Manchester Bombing. To přece jsem dobře, Bombing. Asi nějaké včelí dělostrelstvo. To? A co to je? Já nevím, kdo to vůbec je. Autobus, ale trolejbus, ale to s tím asi nebude nic společné, ale ani to nějaké včelí. A není to nějaká společnost, jak třeba je Flixbooks a také? RegioJet a také? O ten autobus tam vyzerá, že to je úplně tak v pozadí, podle mě to je nějaký food festival, nebo něco také. Bombing. Jako má to docela clickbait název, já nevím. Bombing, víš co, jako Bombing si řekneš prostě všechno jako... To bude mít tak 50 tisíc bez tak. Já si myslím, že lower. Proč? Co to vůbec je? Manchester, jak se to jmenovalo? Sebevražený bombový útok v Manchester aréně? Jo. Takže... já si myslím, že to je dobrá teda akce, jak jsme tady říkali, že to je nějaká akce. Nějaký nebo... food festival. Jo, nějaký food festival. A já jsem si říkal bombing, to je blbost, anebo nějaký autobus. A to je nějaký atentát prostě. Pletna nebo rasismus? Rasismus asi viacej. Tam dali nějakého černého klauna. Co tam mohli dát? Mohli tam dát něco jiného, ne? Třeba jako, když si podávají ruce, nebo něco. Higher, určitě. Tak jako, ale mocné lidi, jako. Ale máme tady spojené království, anebo... No to jsou asi ty prasátka sluneční. No ale to nebudou hledat lidi. Keď si bude, že to se nachází v Spojených královstvách a Spojené království a milion 500, tak jestli to budeme nepovědět. Jo, to určitě, že? Já nemám... Já dám lower, no. Jde tam těž lower, jasně, jisto. No, ježíš, tak to je pes něco. To budeme věci, ale to je známý. A zase to je diář, Anne Frank. No však, ale to je ten diář. Ale sama Anna Franková je vyzledala. No a to bude určitě víc, to jo, to jsem se nekoukal. To bude víc než 135 tisíc, určitě. OK, takže to je asi úplně dead, druhá světová válka, jestli to byla druhá světová? Bola. Rolls Royce, tak to bude víc. To nemusíme řešit, to je prostě jako zas tak moc ne, ale to je takový drahý auto. Ale si takový... zober, že Rolls Royce má méně počet vyhledávaný jako Uno. Jo no, ty vole, to je docela pro tu firmu takové...
ta firma si jako řekne, jako, že by měla asi něco dělat, že? Booksellers, no to bude míň. Barnes, není to ten Urč... text toho Simpsonovi? No jako je, ale koukej, to je jakoby knihovna. Já jakože, hej, to... Kupectví. Teď nikdo nečte knihy, takže... CO?! No. Tam bylo 4 miliony, kápeš to? Já si myslím, že lidi nečtou knihy už. No ale jako, jak to, že to mělo 4 miliony? Co no, to je za knihovnu? Teda, knihkupectví. Zase nás nebude první ty hovi, aniž je poznáme. Bychom se fakt měli něco naučit asi. Lung cancer. Bude to, jo, kouří, všichni kouří. A jako fakt na světě tolik lidí kouří, ale myslíš, že to bude vyhledávat? Podle mě každý kůžák, nebo se to poznám, tak prostě mým to je. Nebo to se... 450 tisíc na celém světě, že... Ale dám zase by to ne... Dám meni. Já dám high, asi. Zase budeš mít bota, zastřelím se. Ty kokos, máme na stejno. Oh, máme 0 bodů, wow, musí dát víc než 4 aspoň. Bobby Charlton, alebo Shizan Itza? Ty ta pyramida, to poznám. Jo, ale ona není v Egyptě, ona je někde jinde, že jo? Mm-hmm. Ona byla, nevím, prostě někde jinde, to známe, ale myslím, že to bude rozhodně víc vyhledávější nějaký Bobby Charlton, protože tam má jenom 49 tisíc. To dáme high, oba, hej, já dávám high. Jo, já taky. No, jako paráda. Nemá to moc, ale jako 300 tisíc též na pyramidku, že? Reinkarnace? To jisto kopu. Totálně hajer, promiň. Vakuum ono? Já bych to taky hledal lidi, já bych to taky hledal, takže mám hajer. Takže jistou je hajer. No. Tak oni to možno nevyhledávají, lebo toho hovoria v kostolu. Já nemám kostol. To je těžký, ty lidi jsou úplně jiní než předtím prostě, tento měsíc asi. Reinkarnace docela... Víš co, ale zase keď... Ty vyhledáváš do to dáváš, že smrt, ale něco také, víš? Jako smrt ne, ale třeba něco smrt, třeba kdybys tam dal. Tak to... Jako ano, ale reinkarnace je vlastně život po smrti a ty dáváš do Google, že život po smrti? Mm-hmm. Víš, veríš v něco, co se stane, proč bys to Google? Jdeme dál, nebudeme řešit tyhle blosy. Hipster, kdo by tohle dal? Ale zase, počítá se to tak, když třeba dáš i hipster style, nebo hipster hair style, nebo něco takého? Ne, jo, slovo, že hipster, že samozřejmě. To nikdo nehledá, ne? Já jsem divný a nehledají reinkarnaci, ale hledají nějaké světoznámé. Bookseller. Já si myslím, že to bude, protože lidi chcou být hipstři strašně, protože každý chce být teďka, teďka chce být každý jiný než ostatní, chápete, takže to lidi hledají. A jak je hipster, to no, jiný. Jiný nebudeš, ale... Právě toto je větší obyčejnost, než když je člověk obyčejný. Jsou hipster? Jo, ty jo. Já dám lower, ok? Stejně, takže oba dva máme bod. Malaysia Airlines, kde je Malaysia? Když to je India, tak to bude vyhledávané jak svině právě. Není to nějaké logo T-Series? Jo, kdyby tam byl T-Series tady. Když to je v Indii, jestli říkáš, tak to bude nejvíc prostě. Já vím, či já dám Indii, jako já nevím. Malaysia je úplně malá, já dám méně. Hej, a teď mi fakt řekni, že to bude v Indii, já to chci vidět, kde je Malaysia? Bude to možná v Ázii. To vypadá na nejvíc low budget ano, prostě. Ano, je v Ázii, je to v Ázii. Tak v Ázii je taky hodně lidí. Máš bok teda. Neny, kdo je Neny? To je jako babička? Ale kdo hledá babičku prostě? Já tam taky low, protože Neny, kdo by hledá babičku, když má jo, doma? Tokio totálně hledaný podle mě. Aspoň tak 2 miliony by to mohlo mít. Ale dávám jakože high roba. Co? Počkej, proč já ne? Vím proč, kámo, já vím, lebo já jsem celý život žil v tom, že Tokio je s tvrdým i a Tokio je s měkkým. To je tvrdé. Ne, zkus napísat do Google, že Tokio s měkkými. WTF? What? Já jsem si... Takže to se může psát oboma písmenama, jo? Když napíšeš Tokio s tvrdým, no. Tak je to anglicky, jenom jo. Anglicky. A když Tokio s měkkým, tak to je všude jinak. Jdeme dál, ok? Vegetarián, no, tak to si myslím, že teď hledají lidi furt. V tomto roku, až tak lidé někdo, v minulém by to bylo asi boom, si myslím. To chtěli být všichni vegani, vegetariáni, všichni to psali na sociální sítě a chtěli být prostě ty vegani. Ale jako nehejtíme to, chápeme. Ne, v pohodě. Prostě dáme lower, milion. Já zkusím dát higher. Tak já dám lower. On tež buď alebo. Yes! Queen Victoria, víc. Mm-hmm. Jo? Nice. Tak jo, co bude dál? Ne, myslíš, že reálně vyhledává někoho boha? Ne, já nevím. Ale se, God, zase, přímo, to je slovo, to je blbé slovo, to je přímo God. Ty ale... nenapíšeš nikdy. Bůh. Vemte si, jak byste napsali Bůh do Google. To... Já nevím, jenom slovo Bůh prostě. Vždycky, když jsem dal higher, tak jsem se popalil na tom, ale tak teraz mi to musím. Já dám lower teďka. Ale co zmáčneme teď, aby jsme měli dobrý score? Víš čo? Střídíme si. Co jako, já jsem lower a ty higher. A jedna, tři. No, dobre, tak, jsem. Takže higher. Stejně, dobrý, wow, wow, ale stejně jak vidíš to. A máme 6 bodů. Prostě jako, není to tak vyhledávaný slovo ale na to, že to je celosvětově známý prostě. Že to je fakt jako slovo, Chinese. Které musí znát úplně všichni na světě. Kdo nezná God, tak prostě nechápu. No, kdo nezná slovo, kdo nezná slovo God, jako. Hej, hej. Máme tady Angelina Merkel, to je z Německa, nebo z ano. Ameriky. Ano, je Německa,
bude s tím bavila politička. To jsem, no je jedno, One Direction bude, to je teď dead, že jo, nebo lidi chcou, aby se vrátili, ale... Podle mě to bude higher, lebo proč ale je to ale pořád se to musí hledat, že jo, jich songy. No a jich fotky třeba pro faninky, takže higher. Jo, furt se hledaj ty kokos, furt se hledaj, jako víc než nějaká Němka. Flintstonovi? Víc. Hledaj třeba jakože, víš co, online verze Flintstonových a tak. Je to možné, že věci. A navíc je film a i ta, ten seriál, ten kreslený tenhle, takže dám higher. Dobré. Co? Tak málo tepe mrtvý? Já myslím, že víc to nedotáhneme než 6 bodů, ne 7 bodů, jak jsme měli. Okej, tak si vyhrál. Tak jo, každopádně pokud byste chtěli další díl a pokud byste chtěli další videko s Monosem, teda s editorem, tak určitě lasujte, jak jsem vám říkal, a určitě lajkujte tohle videko, určitě sdílejte, budu moc rád. A napište tyhle dvě jména do komentáře. A já mám srdíčka, takže jo, nezapomeňte like, protože dojedete, nebo zjedete, jestli čím další videem přijám a účet prosím! A můj merch dole v popisku. Čus!